Sáně Petra Kodeše zezadu na Tomáše Chorého. V zápase Hradec Plzeň 1-1. Bylo to v 90. minutě. A ptám se, jestli tohle měla být červená karta, protože nebyla. A jestli prostě nemohlo hrát roli to, že tím postiženým byl Tomáš Chorý, jo? Že ho tak jako berou, víš, blbě všichni, že jako jasně. Známe ty jeho situace a obráceně. Tomáš Chorý vždycky bude červený hadr pro ty obránce, který zrovna ho hlídají, protože ruce, nohy umí i přidat, umí slovně nandat, ale to je prostě jeho práce. A zase práce ostatních je, aby uhlídali ty nervy na tom, aby tohle ne. Tady to je v případě varu na stojnou nohu, takže to je 100% červená karta. A je mně úplně jedno, jestli to je Chorý, úplně mě to je jedno. Zase jako kazíme ten produkt VAR, který Petr nenávidí mimochodem, blbě tady se vedle něho sedí a bavit se o VARu, protože on uznává jediný to video na ty kazety. A vlastně je mi jedno, jestli to je Chorý. Tohle je červená karta. Ten VAR to může přezkoumat, tak proč? Tak asi to přezkoumal a prostě... A zase byl teda zajedno s rozhodčím, že to je žlutá. Jo. No, zase nic. Kazíme ten produkt, máme to tady, má to přesně to pro tohle jako sloužit a nevyužívám. To pak jako nedává smysl, že jo? Podle mě červená karta to byla jasná, no. Tak ty musíš jako koukat, i ten Kodeš, jako je tím známý, ten Kodeš to mydlí, ten krát měl dostat proti Pardubicím jasnou nadarmo vzala, taky nedostal z VARu. Vlastně už kolem toho bylo halo, komise si to vyhodnotila, že měl ten Kodeš dostat jasnou červenou, tenkrát, já nevím, to je 5-6 kol zpátky. Nevím, Zdeny, ale ty se na to nemůžeš dívat, že to je Chorý a že to je Kodeš. Ne, ale já vím, ale já jenom říkám, že oni vlastně tu chybu podobnou i s tím stejným hráčem udělali ty rozhodčí a ta komise jim řekla před dvouma měsícema, nevím, co CCA jim řekla, no jasně, to pro toho Kodeše byla jasná červená. A teď se tady, jsme tady dva měsíce potom, vlastně se to úplně zopakuje a já si myslím, že ta komise zase vyběhne a zase řekne, že to měla být červená. Problém bude, až fakt někoho zraní. Víš, jako tohle i pro něj, teda, jestli to je tenhle hráč problémový v rámci těch zákroků, tak on by si taky měl dávat do budoucna pozor. Takže když za tohle nebude červená, tak bohužel může dojít k nejhoršímu a že někoho fakt zraní.